V dnešním videu zkusím za necelou hodinu získat huge peta úplně z ničeho. Založil jsem si proto účet, utratil jsem vše, neptejte se proč a jdeme na to. Máme tady jednu hodinu právě teď. No a pojďme na to. Tak jo lidi, nebudu to zdržovat, vyberu si třeba tohle pejska a pojďme ho pojmenovat Pulse Buy. Jdeme rovnou na to, jdeme do Trading Plaza. Oh, nevím, máme upgradey. Fušne! To je docela naprd, tak jo, rychle sem pošlem psa, ať máme co nejvíc těch peněz. Jeď, jeď, pejsku, vydělám peníze rychle. Aha, tady musím sebrat ty peníze. Ne, kam, jak to je nadlouho. Počkej, Trading Plaza je zavřená, jak to, že je zavřená? Co musím dělat? Jeden milion diamantů. Kámek, tohle by to dát hrozně dlouho, to nestihnu z tohle video ani těch milion diamantů, ne. Ok, vidím, že tady máme nějaký věci, tak je sebereme všechny, ty vole, kámo, s tím, jako mám 8 diamantů, mám 16 diamantů, to není moc, co? Rychle, pejsku, rychle, zjiš to, to kámo, nemáme šanci. Budu muset otevřít jedno vajíčko, takže, prosím, něco dobrého, ať to není nejhorší. Kolik to má, tyšiši. Dobrá, jeď, pokračuj rychlejc. Kámo, hlavně rychle, já potřebuju jenom ty pety, kámo, a ty gemy teďkon. Fakt nic víc nepotřebuju. A jak mám ještě získat rychlejc gemy, to je nějaká možnost, je nějaká alternativní možnost? Tak jo, pojď kámo, teďkon fakt potřebuju hodně, tyjo. Prosím, šup, rychle sem, pokračuj, jdeme koupit dalšího mazíčka. Ne, pojď sem, útoč. Tak jo, 600 coinů, boom, ještě jeden, boom, jedno vajíčko. Tak pojď rychleť, makej. Kámo, potřebuji i index a kočku, ne, prosím, ne. A co lepšího, hele, má někdo banyho, už to vidím. OK, ale to je taky basic. Ach jo, nevadí, tak jo, běžte, makejte. Dobrá, pozbírám tady všechny věci. Blížíme se k tomu, že to je celý zničený, pozor. O, prosím, něco dobrýho, ať je to něco dobrýho. Co? To není vůbec dobrý, tak jo, potřebujeme ještě tohle zničit, prosím, znič to rychle. Kolik máme? Nemáme nic, a jo. O, máme lepšího beta, šup. Go! Útoč, kámo, ne, tohle jsem mnohem lepší, lidi, teď jdeme nahoru hodně rychle. Pojďme si koupit další level, boom, 10 000 koní, máme další level, 5 slotů pro pety, ok, super, tak tohle zničím, protože tohle nepotřebujem, pardon. Tak, jak to vypadá, co jsem otevřel, glitch the dragon, kolik máš hápek, prosím, že máš hodně. Let's go, paráda, tak tohle se hodit, čup, zničte to, boom, tohle taky ničte, no jo, to je mnohem lepší, už to je rychle, paráda, tohle taky otevřeme, šup. Bílej zajíc, kolik má hapek, kolik má damage, kolik má čokoliv. Už máme 1200 gemů a jsme legenda už, což je docela decentní, si myslím, ještě tohle zničíme. Ok, máme už docela dost coinů, takže kdyby to mohlo jít rychle, tak pojď, ještě tohle zničíme, potřebujeme lepší pety, potřebujeme definitivně lepší pety, šup. Tohle stop, další pet. Ok, Golden Black Bear, to nebude dobrý. Potřebuji se za co nejdál, už máme 5000 gemů a jsme godlike. Ok, máme 6000 gemů, otázka je, zda je chci zainvestovat do tohohle. Já bych reálně chtěl jenom tu větší rychlost, jestli můžu. Ty krás, to stojí raketu. Ty voho, neke, to stojí strašně moc, pet speed, more diamonds, tohle chci. Potřebujeme více diamantů, definitivně. My můžeme otevřít prostě další level a bude tam něco lepšího, prosím. Komi, nemáme žádný gemy, uvědomíte si to lidi. My máme dostat 30 gemů, co tohle, dá to víc gemů? Nedá to víc gemů. Byl to nějaký bonus, ale ne moc velký, kde osobně. Si myslím, no nic, máme 30 gemů, to furt jako nemáme moc, kámo, máme strašně málo. Jdeme otvírat, potřebujeme hodně gemů, let's go, 1000 gemů, kamo nice, tak tohle stojí, možná se našel jsem možná zlatý důl, pojď, 1000 gemů, 24, co, to je všechno, 2000 gemů, skoro 3, 4000 gemů, let's go, nice, tohle se hodilo, tohle bylo dobrý, otevřel jsem poslední level, každopádně myslím si, že stále nejsme blízko vůbec 1 milionu gemů, máme 26, kámo, 26 000 gemů, jak je to možný? Lidi, chvíli se tady farmila a už máme 160 000 gemů skoro. Ovšem, teď kolem schází důležitá otázka. Mám je utratit za to, abych si udělal upgrade, nebo se na to radši vypodnout, jo? To je docela důležitá otázka, máme skoro 200 000 gemů a má otázka zní, mám si vylepšit upgrade nebo ne, protože jsem upgrade naprosto neřešil teďka a nechal jsem se přesně tak, jak jsem předtím je měl, jo? To je docela důležitý zmínit. OK, otevřeme si ještě tady ten gift, tak pojď kámo, giftík, no a už se, ne, z tohohle nepadne nic, žádnej diamant, sakra. Získali jsme epický diamond ten a máme milion gemů, takže se můžeme dostat už do konečně do Trading Plazy. Tak jo, pojďme do té Trading Plazy, tak schválně lidi, jestli v Trading Plaze se nám podaří získat huge, protože na to máme doslova 5 minut, jo, vidíte, máme na to 5 minut, takže to není moc. Tak rychle do plazy, pozor, s dovolením. Máme velký kulový, ale to nevadí, dostáváme se do Trading Plazy s 1 milionem gemů a máme 6 000 gemů. Máme jenom normální plazu, tak uvidíme. 16 milionů, není tady něco za 6 000, prosím. Za 6 000, ne, tohle nikdo nic neprodává. Levně do prkna, okay, zkusím tady skočit a zkusím tady dát svý pety. Za, jen tak for fun, za 10 000, za 100 000 gemů. Prosím, koupit někdo? Nebo ne? Někdo by to mohl koupit, ne? O, profík mi chce něco dát. Co dáš něco plus free? Dvojtečka, jde. No, ne, já chci něco. Kamo, dej mi něco ty. Doslova profík má víc gemů jak já. Tady máš tohle.
tohle ti můžu dát. Klidně dám něco, taky jsem noob. Tohle ti dám. Ber nebo nech bejt, kámo. Hezký dragon. Chceš ho? Oom. Díky moc. Let's go, máme lepší pety, máme lepší pety, jsem viděl, co máme za pety nově. Ty krás, počkej, jenom dva mi dal. Let's go, někdo kupuje moje věci. Frajere, děkuju. Oh my god, děkuju, kupku, počkej, stoj. Děkuju. Máme 100 000 gem dalších, děkuju. OK, chvíli jsem obchodoval, pojďme si založit další stánek. Teďko tam vložíme ta pety, který jsem dostal zdarma úplně. Co tohodle bych možná mohl prodat docela dost. Zkusíme třeba to milionů. Ne, tak 50 milionů. Prosím, někdo by to mohl koupit za 50. Já vím, že to je přepal, hoši, ale potřebu gemy. Ale tohle si dám za 69 milionů, za to, že se někdo slituje, za takový krásný číslo, co je na to. Hm? Amare, kup to, prosím, Amare! Nevím mě v tom. Máš dobrý pety, no tak. 69 milionů, to je nic pro vás, hoši, no tak. Let's go! Máme 69 milionů gemů! Kámo, nice! Dostal jsem Doodle Hydru, OK, pojďme ještě, něco dám. Nice! Let's go! Máme 119 milionů gemů, hoši, už jsme blízko na Huge. Reálně už se blížíme k tomu Hugeovi, počkat, vydržte. Tak jo, potřebujeme se dostat dál, tak jo. A dáme sem tyhle ty krásný pety, každýho za 100 milionů, schválně si to někdo koupí, to by mohl. A k tomu ještě tady ty krásný pety, prosím, hoši. Dáme za 69 milionů, prosím, prosím, kupujte to. Já vím, že to je přepal, ale tak, hoši, smilujte se, prosím, no tak. Ty vole, lidi, máme už jenom fakt posledních pár minut, tak doufám, že to někdo koupí, halu. Jako přitom ty ceny 150 milionů gemů, když se pojde, tak to není, jako je to přepálený, ok, narovně je to přepálený. Oh, let's go, už máme 188 milionů, let's go, ty vole, nice, oh, 69 milionů, někdo koupil Pegasus za 69 milionů, let's go, máme 250 milionů, oh, let's go, další Pegasus, kámo, šel pryč, ty Pegasusové jsou mega vzácní, plus kupujte víc, už je, máme 6, Carlos, pojď, let's go, Carlos, díky, kámo, díky moc, nice, to je frajer, lidi, tak to dělá, děkuju, oh, let's go, tady týpek jménem Mlok.cz něco kupuje, ne, kámo, díky moc, další, Doodle Pero za 150 milionů, já jsem čekal, že to někdo koupí, každý mám takový malý problém, máme skoro 1 miliardu, mám pocit, že tohle nemůžeme stihnout, kámo, ani bych chtěl, ty kokos teď, ok, ještě 100 milionů od někoho, děkuju strašně moc, detonáre, OK, já si už víc nechci kupovat, škoda. Yes, ještě jednoho koupil, ne. A to kupuje někdo jiný tady. Tady to někdo kupuje, kdo to tady kupuje, chlapi? To bohužel nevidím, jak každopádně nevadí. OK, ty voho. Máme 1 miliardu, ovšem to si myslím, že mi nikdo bohužel Huge Golden Heroka se to neprodá. Ale dáš, že by tady dal nějakou aukci za jeden game. Jo, ale myslím, že to se neprodá. Je tady můj stříhač někde? Prosím, ještě podej aukci. Já to chci koupit za 1 milion. Je za 1 miliardu. Je tady? Ne, nevidím. On tady prej je. On mi psal, že se přišel podívat, jak se mi daří. Kámo, ještě poprosím. O, dal aukci. Let's go. Dal aukci. Doufám, že to je Štěpa. Ještě poprosím, že to je za jeden gem. Je to za jeden gem. Tak jo, 1 miliarda. Boom. A víc nedávám. Víc nedávám. Prosím, nechte to takhle. O, timer skončil. Mimochodem, oh, někdo koupil mi od Pegasusa. Děkuji za další nákupy. Každopádně skončil timer a jo, i tak už někdo třeba vidět za 14 miliard. Takže lidi, mrzí je to, každopádně bohužel jsme nestihli. I tak vám děkuji za zdívení, mějte se pěkně, zatím čau!